Tohle je asi ta nejšílenější challenge, tak sleduj až do konce! 100 záhadných dveří a pouze jedny pro únik. No lidi, myslím si, že dnešní challenge bude vážně zajímavá, protože už za chvíli do téhle místnosti zavřeme Homieho s Domčou. A pokud otevřou špatný dveře, tak je čeká menší vtipný překvapení. Takže rozhodně sledujte až do konce, pokud jste ještě neklikli na tlačítko odběru, tak to napravte. A já si myslím, že můžeme začít. No lidi, těch dveří je tady fakt dost. Myslím si, že jsem dal opravdu velkou práci, ale na začátek vybírat dveře nechci, takže to dám Humimu. No? Co já? No, tak já vezmu třeba hned tyhle. No, tak? To bude něco dobrýho. To jsem zvědavej. Au! To byl dort, Humi! Je dobrý? Jo, to byl dort. Ne, není špatnej. Ale takhle si ho vůbec nedám, ach jo. No, Humi si na dortu docela pochutnal, tak uvidíme, co bude za těmahle dveřma. No, uvidíme! Au! Co? Au, to jsou míčky! Hned na další dveře. Potom dortičku by mohlo být něco dobrý i k pitíčku, tak na to se celkem těším, jdeme na to. Čau kluci, v těle dveřích jsem jenom já. Nedělám si srandu, je tady vůka. No teda. Co to je? Já už nechci. No Humi, ty vypadáš trošku jak bubák. No fuj, já to chtěl něco pití, ach jo. Domčo, ty medituješ? Ne, já jsem jenom připravený tady u těch dveří. Furt vybíráme červený, tak jsem si vybral tyhle dolní bílý. No tak to jsem zvědavej, tak je pojď otevřít. A co tam bude? Au! To je ketchup, cítím ho. Jako není špatný, ale asi jsem hrozně červený. Jo, úplně jako rajčátko. Fuj, ten ketchup Domčovi vůbec nezávidím, nechtěl bych ho mít na sobě, no a začínám se bát, co nás dneska ještě čeká, no a už jsem tady u těch dveří, tak je rovnou otevřu. Au, tak, jo, kluci, získáváte dárek v podobě čepice a brýlí, ale musíte si to nějak rozdělit. Já chci čepičku s Boriskem! Ne, já jsem jí chtěl taky! Ne, já jí chci, Humi, prosím! No dobře, tak chci, tak já jo, super! Tak jo, výborně. A jako další otevíráš ty, Domčo. Tak jo, jdu vybrat. Oh, zajímavý nápad, Domčo. Co? Ty zelený. Jo, tak já jdu k ním. No, tak. Au. No teda. Já se můžu opláknout od toho ketchupu. Ale není to moc příjemný, je to docela studený. Je to ledová hanice, Domčo. Může jít na řadu Humi. Jo, no, ty jsi úplně mokrý, totálně to z tebe teče. Domča to měl teď docela dobrý, protože tou vodou se celý opláchnul, no a já začínám mít docela hlad, dal bych si třeba svíčkovou se šesti, tu mám fakt rád a rovnou beru tahle ty žlutý dvířka. No, tak to jsem zvědavej, Humi, jestli budeš mít takový štěstí a vážně tam bude svíčková. Jdeme na to, No teda. No Humi, tohle je hovčice a koukám, že má úplně stejnou barvu jako ta žlutá skřínka. Lidi, ještě předtím, než otevřu další dvířka, tak vy nezapomeňte kliknout na tlačítko lajku a dejte tady takových 50 tisíc. A já už můžu asi otevřít další dveře, tak jo, vybírám tyhle ty. Co? Domčo, ty jsou výjimečný, mají v sobě šleáčku. To je fakt výborný. Vyberu trošku jako sněhovat. V těch zapracených brýlích skoro nic nevidím, tak vyberu nějaký kolem sebe, no třeba tohle, jdeme na to. Tak? Oh. No to je sliz, Humi. Já úplně nesnáším slizy, že na nás a teď už nevidím vůbec nic. Na ty brýle kašu. A taky to strašně studí. Já to nechci. No sluší ti to. Teďkon bych mohl kluky překvapit třeba párkama, dáme nějakou párkovou party, proto na sobě mám tenhle ten kostým párku v rohlíku. Ale ještě předtím bych vám chtěl říct jednu věc, ale řeknu vám jenom pouze, když kliknete na tlačítko odběru. Už se klikli? Tak dobrý, chtěl bych vás upozornit, že přesně 31. října, což je na Halloween, budeme představovat tenhle ten super novej merch a budeme ho na tom livestreamu dokonce i podepisovat. Je tady takhle Borísek, který má pod sebou dýni a je to fakt skvělý. A je to totální limitka, takže byste si rovnou měli dát i zvoneček, ať o
to nepřijdete. No dobrý, já už se nebudu okecávat a jdeme zazvonit na kluky. No? Co? Co? Někdo zvonil? Au! Oh. No? Tak? Čau kluci! Čau tady Parková party! Au! No teda! Tak to není špatný, tohle je blbý! No? Oh, no dobrý, Vítě vás takhle potěšil, ale stále nemáte dveře pro unik. Děvče, nevím jak tebe, ale mě už to tady nebaví, jsem celý molepenej, už ty prostě pryč, beru rovnou tyhle dveře. No, au. Oh. Vajíčka. To jsou úplně všude. Nohou mi máš je všude pod sebou a hlavně všude na hlavě. Jo, já už prostě nechci, chci konec. No, tak musíte najít ty správný dveře. Já už nevím, kde hledat. Lidi, schválně napište dolů do komentářů, která věc byla dneska nejhorší a já už jdu vybrat dveře. Vybírám tyhle ty. Au! Au! Docela voní, já mám kafíčko rád. No. A dneska zoomy budeme aspoň takový bleskové. To jo, ale trošku to vypadá jak hlína, Domčo. Je to totálně hnědý. Ale aspoň mi to nešlo do očí, protože mám čepku. Už je mi snad úplně jedno, co schytám, protože už toho dneska bylo hodně, tak pojď do mě. Au, oh, to je ocet, Humy. Oh, ne, to pálí. Co? To je fakt síla. Oh, ne. Přivolal a říkal jsem, že nic horšího být nemůže. Lidi, chudá Humy, schytal to trošku do očí, to musí pálit. No nic, vybírám další dveře, tak jo, jdu na to. No, Domčo, au, míčky. Au, ještě míčky, škoda, že nám sem nehodili třeba pálky, aspoň bychom se tady mohli s Humym hrát. To je pravda, mohli jste si pořádně zahrát tenis. Jo. To chtělo ty pálky, jak říkal Domča, aby jsme si mohli zahrát, anebo v lepším případě konečně ten únik, tak jdem otevřít třeba tenhle trojúhelník. No! Au! Cože? Tohle je pozitivní, Humy, jsou to cereálie. To by šlo, ale to už je na mě nalepený, no, mohli přijít o něco dřív. A... Prosím, já chci taky něco dobrýho! No! Au! Cože? No kluci, to znamená, že máte konec! Jo, konečně na mě! Přežili jsme to, zvládli jsme to a to asi znamená, že jsme úplně jako zivina! Tak pokud se vám líbilo, běžte dolů, klikněte na tlačítko lajku, odběru zvonečku a uvidíme zase příště u nějaký šílenosti! Mějte se, ahoj! Scháníš ty nej...